bude hrát teďka pozvat na divadlo. To divadlo možná už někteří z vás viděli. Každopádně my doufáme, že se nás, že se nám podaří to dneska celé zahrát, teda hlavně hercům. Celé zahrát. Nám, protože jsem tak nějak jako členem toho divadla, ale jinak hlavně těm hercům na to moc hrát nebudu. Maximálně tak nasytá. Ale já doufám, že se nám to podaří ještě líp, než to jste to mohli vidět na Radhaštánu, ty, kdo z nás to viděli, což se pořádalo kousek od farmy, takové tělocvičně. To divadlo je vlastně, celé to divadlo je jedna kniha taková, nebo jedna taková, jako dílo, takové krátké dílo, od Vishvanatha Chakravartiho Thakura. A ta jmenuje se to Prema Samputa. Je to velice, dalo by se říct, na naše poměry trochu intimnější záležitost. V tom divadle můžete vidět Radhu, Krishnu, nejbližší společnice Šrimati Radharani. Je to vlastně Vishvanatha Chakravarti Thakur. On udělal to, že on vysvětlil filozofii vlastně přímo na jedné ze zábav z transcendentálního světa. Takže bude se to odehrávat tamhle, před tím paravanem. Takže my se budeme se všichni otočit. Bych vás poprosil, abyste se všichni otočili. V roce 1684 západního kalendáře, v měsíci Pálguna, osoba živená slovy Švíly Rupy Gosvámiho našla tuto báseň na březích Šjámakundu a Rádhakundu. O, Laliko, podívej, kde je tato dívka. Taková krása je k vidění jen zřídka. Ozdobena ornamenty. Její lotosový obličej září jako drahokamy a rozjasňuje tak můj dům. Kdo tak sedí v kusu k tým pasem? Pocházíš a proč sem přicházíš? Rychle.
nejlepším časem. Shri Radha se přiblížila ke Krishnovi, nejlepšímu z herců, a zdvořile se ho zeptala. Kdo jsi? Nádhera tvého těla, služebnici si zemí dělá. Jsi snad polobohně? Nebo velkolepá krása zosobněná? Prosím, představ se nám. Čeho se bojíš? Máš srdci strach? Proto jen mlčíš? Zajisté prožíváš velké utrpení. Nic jiného mě nenapadá. Nemám žádné jiné vysvětlení. Tím, že řekneš tajemství svému dobrému příteli, v srdci tvém pohasnou bolestivé plameny. Jsi snad odloučená od svého milovaného? Já si zra si pomluvili tě při ní. Čiž nemáš jako svého jediného a ve svém srdci si s jiným? Lepší. Pojď, lidu se to posadíme a ty mi povíš vše. Chcíš být polubohní moni, o které védy říkají, že svedla dokonce i pána Šivu. Koho jsi přišla a kouzlit svým obličem? Toho pasáčka? Krišnu? Stačí, aby tě Krišna zahlédl koutkem oka svého. Pak Amor zmocní se tebe i jeho. A kouzlíš ho, to je jasné. A on tebe, to bude krásné. Radharani si všimla, že polobohyni se po těchto slovech ježí chlupy na těle. Krišna si raději skryje tělo šátkem. O má přítelkyně, snad sužována nějakou nepříjemnou bolestí těla? Šáko, rychle přines ten drahý olej. Jméno této medicíny je jasné. Akhila Maya Sapana léčí všechny nemoci, i pět, od kterých šichení pomoci. Vyšáko, tak už mi ho podej. Jestliže i potom, co namasírují tímto olejem, ona stále bude udívat svým překrásným pohledem. Nám všem bude jasné, že Bůh se předstírá. A co dál? Snad se mi podaří smluvit i tajnou schůzku s králem Vrindávanského lesa. Očarována jeho společností. Začne mluvit, bude se smát. To prostě krása. Když Krišna slyšel tato žertovná slova, usmál se. Trošičku si poodhrnul závoj a promluvil sladkým ženským hlasem. Radharani jako ptáček Čakorí byla bez přestání tato sladká slova. Ona a její přítelkyně byly naplněny úžasem. Jsem moje bohyně. Pocházím z planet nebeských. O dívko s obličejem překrásným. Myslíš prosím, na co chci se tě ptát? Jsem nešťastná v srdci. Kdo jiný než ty může odpovědět to, co potřebuji znát? Když říkáš, jsem polobohyně, tak nelžeš. My všichni přijímáme, že jí opravdu jsi. Žádná pozemská dívka nemůže být tvá sokyně. Prosím, odpust nám otázky naše zvídavé. Jsme jen všechny jednoduše zvědavé. Přijmi nás jako své služebnice. Ne, to ne. Spíše já stanu se vaším sluhou. Ve vaší společnosti již nemám tomu jinou. Přítelkyně mé drahé, nejdražší. Vyslyšte, na co inteligence má prostě nestačí. V momentě, co Krišnova hra na flétnu vstoupí do města polobohů, tu ránu všichni polobohyně ztratí touhu se svými manželi objíma. Věřte mi, nemám důvod vám hrát. Každý den přichází tato hudba, aby přemohla polobohyně. Co je to za hudbu? Odkud pochází? To chci znát jedině. Sestoupila jsem z Dejvalovy, na zem. Ve vamší válku pární zůstala jsem. Viděla jsem mnohé Krišnovy zábavy. Jak ve starosti užívá si s přítelkyněmi a přáteli. O, šťastlivá, jsi s polobohým ta nejinteligentnější. Také ostatní dívky byly tou flétnou zbaveny píši. Ale ty jsi, jak se zdá, jediná, která to své dilema teď řeší. Radharani,
nejsem žádná obyčejná dívka, kterou lze spatřit jen tak. Kdyby mě měl vidět nějaký muž, tak jedině tehdy, když budu si to přát. Ty už si zajisté viděla všechny Krišnovy zábavy. Jak by si teda mohla najít zalíbení v jiném muži? Proč jsi sem přišla? Co mi chceš sdělit? Prosím, řekni mi. Budeme si spolu hrát a budeme žertovat, jestliže mě přijmeš za svoji přítelkyni. Dáha, ty se mnou žertuješ. Nikdo tě ve vtipu nemůže překonat. Jak někdo z ničeho nic může být tvůj kamarád. Možná jsi jen obyčejnou dívkou, ale všechny nebeské dívky klání se před tvou povahou. Nerada bych tě uváděla do rozpaku, přesto to, co říkám, není lež. Ani Lakšmí, ani Parvatí se s tebou nemohu uvěřit, to mi věř. Žádná, opravdu žádná dívka ani nepomýšlí, že rovnala by se s tebou v záležitosti krásná. Když zaslechla jsem toto, silná touha vidět tě, rozhořela se v mé srdci. O co ti jde? O co ti opravdu jde? Řekni, řekni! Radharani ptá se znovu a znovu. Krišnovi zalknul se hlas. Nemá žádnou sílu mluvit. Krišnovi oči se naplnily slzami a Rádika mu je jemně setřela z tváře. Za chvilku se Krišna uklidnil a zeptal se Radharani. Proč chováš tak silnou, nekonečnou a absolutně čistou lásku tomu zposlíkovi, Krišnovi? Což pak nevíš, že ten, kdo vkládá víru do velkého hříšníka, nakonec jen trpí a naříká. I když oplývá krásou, rytířstvím, slávou a bohatstvím, i když je dekorován drahokami všeho umění, o pravé lásce nemá ani poněk. Během dne mnohý zdát zábav s tebou prožívá, znovu a znovu dychtivě dokazuje, že jen tebe má. Večer dá si s tebou sůzku v lese, pak ale tebe nechá čekat, osínou raduje se. Ty pak naříká, tvé přítelkyně se trýzlo, ptáci a vinná réva, oba se zní. Schovaná ve vanšiva, jsem teď plná hněvu. Ty pak utápíš se ve velkém záru. Cítíš se, jako by bezvědomí. Cokoliv pak děláš, je bez matky, či bez myšlení. Stejně jako žijí mnoho životů. A mé tělo se stále mění. Zárnutek v mém srdci zůstává. Nic to nezmění. Jsem polovině, jak můžu cítit zárnutek? Když jsem tě spatřila, do mého srdce jako by si dýku vrazila a pevně mě stoupila. Nemám sílu tu dýku vyjmout. Srdce mé je plné pohnutek, připoutaná k tobě. Mezi polohovi vracet se mi nechce, tady také nechci být a další zárnutek tu zakusit. Váhám, momentu na moment. Nemohu se rozhodnout. Již dlouho doufám, že mne budeš chtít vyslechnout. Krišny jsem se vždy bála. Nestydí se před nikým, i když je to svatá osoba. Nikdy není milostí. Slyšela jsem, že zabil ženu a tele již ve svém dětství. Žena, tele a vík byly démonice Putana, démon Vatsasura a Arishtasura. Dátě ke Krišnovi jakási síla. I během toho, co kritizuješ ho, srdci máš ho ráda. Jestliže se rozhodneš zůstat a již nikdy nevrátí se domů, otevřu pro tebe truhlici plnou té nejčistší lásky. To říkám ti bez nadsázky. Ovšem, když se mnou nezůstaneš, neukážu ti je. Žádný z nich nedostane. Ale ani teď ve mně nemáš důvěru. Prosím, buď ke mně milostivá, vždyť mě máš jako sluhu.
Jak mě můžeš udělat tvým přítelem? Prosím, pouč mě. Co je dobrém a co zlem? Propluj mě. Nebo mě udělej šťastnou. Jestliže přeješ si vědět něco o nás, a poslouchej pozorně. Můžeš být velkým učencem, ale opravdovou lásku nemusíš znát. Studentovi můžeš nějaký abstraktní příklad dát, avšak o poznání pravé lásky může se mu jenom stát. Teprve, když lásku nechci zkoumat, pak teprve můžeš ji poznat. Pak jeden jedná pro toho druhého a nemyslí přitom na sebe samého. Stejně jako lev je živen porážením slonu, tak opravdová láska roste s překonáváním sporů. Pravá láska je nebojácná jako lev. Lev, kterému na obranu stačí pouhý řev. Taková láska září jako slunce při kosmickém zničení. Vy všechny tři světy pohltí plameny. Ve Vrindavanu takto pasačky milují Krišnu. O má přítelkyně, miluje snad někdo takhle mocně? Jestliže opravdová láska vypadá jako chtíč, když na to přijme. Ale pakliže chtíč předstírá, že je to opravdová, čistá láska, když na to odmítne. A když nějaká z koupí řekne, prosím, vezměte mě jako trošku, alespoň ještě jednou. Nemyslí přitom na sebe samou. Chce pouze potěšit Krišnu, který je čisté lásky plný. Krišnovy podvody, uskoky a předstírání jsou zde pro naše uspokojení. Předstírá, že je to chtíč, v jeho případě však není to kýč. On nás všechny miluje, ale ne jen tak pro sebe. Miluje vás, překonán láskou, která je ve vás. Lidé si myslí, že Krišna mě velmi miluje. V tom se nemýlí. On říká, že má láska k němu je jako hora méru. Zatímco láska ostatních je maličká jako při čtyři se zamová srnička. Jako gopie milují ho. On miluje je. Stejně tak jeho zármutek bolestí spaluje mě. Občas domluví si se mnou milostné dostavení, pak ale sejde se synou přes mé velké utrpení. Špatné svědomí pronásleduje ho pak jako lesní požár. Myslí na to, jak trápí mě v srdci žal. Ráno přijde se mi omluvit, odvětí mu, když se synou pobavit. Můj hněv chutná mu jako med. Znovu a znovu dávám mu najevo, že nemusí být vždy pojeho. Mé silné důkazy po chvíli ho porazí. Když dozví se, že byl viděn, přizná se, že je vinen. Krišna je znám jako lhářů král. Být výmluvný jako on, každý by si přál. Pro Krišnu není problém říct. Má láska k tobě je bezesporná. Ani ve snu nemohu s jinou být. Krišna je svou nákloností k ostatním dívkám známý. Nevadí mu, že jedna na druhou pak jenom žádný. A jestliže některá z gopí leží v plamenech odloučení, jsou náklonosti a dříve všem ze Šrímad Bhágavatam, který je tomu na nejvýš hodný. Yat te suyata charanam guruham staneshu, Vítáh šanájhi priyadadhi mahi karkašešu. Tena tavím atasi tadvyatate nakim svit. Kulpádi dhir vramati dhir bhava ayushamnaha. O náš nejmilejší, tvá lotosová chodidla jsou tak měkká. Když pokládáme si je na naše jadra, bojíme se, abychom jim nějak neublížili. Naše pozornost je plně upřená na tvá lotosová chodidla. Naše srdce jsou naplněna úzkostí. Bezstarostně si chodíš po lese, cestou plnou špičatých kamínků, které mohou v okamžiku způsobit katastrofu. Krišna klidně opustí všechny ostatní. Se mnou. O samotě užívám si rásatam. Pak je mě ponechá. Bez milosti mě opustí. A já zůstanu sama. Spalována žalem a úzkostí. Však slyš pravdu o tom všem. Ten největší Krišnův prohřešek vůči mě není prohřešek. Usadí
mě na trůn své náklonosti a ozdobí na mými zábavami. Tuláme se spolu z lesíka do lesíka. Žádné jiné skoupí neřekne, co mě říkáš. Vteřínku jenom, poprosíme o strpeníčko. Radharani si ve svém srdci pomyslí. A co mé nejbližší přítelkyně nemohou okusit ten bezbřehý oceán nektaru? Namísto toho se trápí v odloučení od nás dvou, mám o ně velkou obavu. Když se tu někde s Kršnou na chvilku posadíme, mé přítelkyně nás to jistě brzy najdou. Tedy řeknu naléhavě Kršnovi, odpočiňme si tu na chvíli. A protože on je drahokamen mezi bystrými, ví ovšem, co se odehrává v mém srdci. Úžasný Kršna si pak pomyslí. Jestli to takhle ještě chvíli zůstaneme, gopie, které nás již jistě hledají, nás to nakonec najdou. Budou nás obvinovat. Naštvané pak odejdou všechny domů a s dnešním úžasným tancem rása bude konec. Radharani se mne zeptá. O nejmilejší, máš schopnost obejmout nespočet svatých dívek v jednom jediném okamžiku. Přála bych si to vidět. Prosím, splň mi toto přání. Pak jí na moment opustí. Ten přestupek přijímám na svou hlavu. Budu jí zadlužen, ale gopie musí vidět, že Rádika je nevinná a pokorná. Udělám to tak, aby k ní byly její přítelkyně ještě více připoutané. Ukážu jim, že Radharani ke mně chová ty nejčistší a nejupřímnější city. Všechny uvidí, jak hodně pláče a naříká v odloučení. Ponořím gopie do oceánu údivu, odstraním jejich pýchu. Dokážu, že její láska je ta nejlepší. V užívání si zábav není nikdo lepší než ona. A když je ode mne v odloučení, intenzita jejich citů převyšuje všechny ostatní milionkrát a milionkrát. Láska, která se skrývá v Radharani, všechny ostatní zostudí. Gopie si o mě myslí. Kršna je chtivý, i přesto, že ho tolik milujeme. Opustil naši společnost a odvedl si Rádiku na osamocené místo. Tak to o nás mluví. Proto jim ukážu, jak láska, kterou ke mně chová Rádha, je jako neovládnutelný vulkán. Popáleny plameny tohoto vulkánu pochopí, že jejich láska je jako pár ohnivých hlav. Pak vznikne harmonie, kterou si přeji. V hlubě utvoří kruh tance rása, v jeho středu budu tančit já s Radharani. Už nebudu žádlit ani se hněvat. V kvalitě dobra nachází se štěstí, které zpočátku chutná jako je, ale nakonec je vydolené.
jsi zdrojem tvé nejčistší lásky. Do tebe chyby tvého milovaného vstávají se ctnosti. I kdybys musela opustit své tělo, nikdy bys neopustila svého jediného. To je láska, kterou cítíš, o ráde. Avšak domnívám se, že Kršna tě nemiluje. Tvé naříkání a utrpení to dokazují. Jak mám věřit všem těm pohádkám o tom, co Kršnové srdce ve skutečnosti? Jak mám věřit, že to vše je pravda? Vím, co se odehrává v srdci mého milovaného. Vím, že je to pravda. Radhe, objevila jsi snad, co skrývá Ačutajova šastra? Umí snad vstoupit do myslí ostatních? Jestliže ano, proč si pokaždé tak nešťastná, když ztratíš Kršnu z dole? Přítelkyně, pozorná, je díky pravda. Jaká si mystická síla zahalí mé poznání, když ztratím Kršnu z dohledu? Dobrá, o tom, že znáš Kršnovo srdce, nepochybuji. Ale co on? Zná on tvé srdce? Ach, co to říkáš? Celé mé tělo se chvěje. O, Radharáni! Láskou. Jen proto jsem se ostýchala zeptat se ti. Lidé si o nás myslí, že zůstáváme jeden druhému srdci. Že jen proto známe srdce toho druhého. Však to je jen metafora, kterou používají na vzdělání básnice. Ve skutečnosti, my dva jsme jedna a ta samá osoba. Jsme jedna osoba se dvěmi těmi. Jsme jako pár lotosových květů, jeden modrý. Druhý zlatý. Rosteme však na jediném stonku na bezedném nektarovém jezeře. Jsme jako dva plamínky, držící na jednom kvapku olejové lampy. Naší září osvětlujeme gopě, které stojí ještě při nás, kdyby snad vítr odloučení zapříčinil, že plamínky začnou blikat, či pomohou stíně. Gopě nám pomohou zas a zas. Nyní jsem pro tebe otevřela a ukázala ti ty nejcennější poklady. Proč jsou tvé pochyby? Prosím, opatruj tyto drahokamy ve svém srdci. Nikdy nesvěřuj se ostatní. Nechlub se tím tajemstvím. Nadharani, co říkáš mi správně a logicky? Mám však stále nějaké pochyby. Víš, teď jsi tady v domě svého otce a tvůj milý kde si krávy pasný. Jak pán věří, že jste jedna osoba? Bez zkoušky toho všeho nebude má víra pevná. Jestliže se Kršnu přivedeš pouhou meditací, všichni budou šťastní. Zkus to, jestli je to takové moci. Radharani nakonec souhlasil. Posadila se do lotosového sedu jako jogini a se zavřenýma očima začala meditovat na svého milovaného Kršnu. Chvíli Kršna odhodil své ženské přestrojení. Lalita s Vishakhou, kterého již předtím rozpoznali, mu v tom pomohl. Pak přiskočil k Radharani s úmyslem vyjevit jí lásku. Uvěřila nakonec. Nebo ne? Říkáte bohyně?
o kom to mluvila? Mluvíte. Lalito, vynaučila ty snad nějakou mantru, díky které si mě sem násilím přivedla a sluhu za mě udělala? Škoda, že už tu není. Také mě tu mantru mohla naučit. Rádve, pomož mi naučit tu mantru také. Budu ti tvým oddaným žákem. Možná, že Bolíně se schovala do jiného pokoje. Co to říkáte? Kam to jdete? Radharani a Krishna se ozdobili drahokami z truhlice jejich blažených zábav. Neustále tak poráženi miliony a hodně. Nasloucháním a objevováním těchto zábav můžete i vy silného Amora porazit. Jai Ho, Radha Shyama Sundara Ki Jai. Moc děkujeme za pozornost a necháme prostor Maharajovi. Zase až po jeho semináři, tak budeme pokračovat ještě s jedním představením.